Neblbněte, soustřed se. Předmenu, soustřed se. Sedm, osm, nás. Jo? Tak neblbněte, kdo vychází tady od zrcadla a kdo vychází tady od zrcadla. Šup, pojďte.
Thank you.
že dobrý? Jo, určitě. Pane Nská, Kolka, hudba Johann Strauss.
Ale protože je to, protože že jo, a jo nebe. Ne, to je tak oni prostě. Ty tady já jsem mohla být, ale to nikdo nestál, ale. A místo první a poukázku firmy Griško v hodnotě 500 korun pro baletní přípravku Terpsichore za Esmeraldu. Thank you.
Helka Mája, hudba Karol Svoboda. Učení páni zkušení, já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý hůl. No.
Zbyly nám čtyři jahůdky, nic moc, ale i v těch čtyřech to šlo. No. A dort jsou právě Lucie pro baletní přípravku Terpříkové. Místo druhé
původní přípravku Terpsichore za ten život. Terpsichore za variaci Drahokamu Michaela Hornáka.